Ahoj. V minulém videu jsme se už podívali na parciální derivace. To byla obdoba obyčejných derivací, které známe z funkce jedné proměnné. Jenom pro připomenutí, když mám funkci, která je proměnná x, tak derivace mi dává informaci o tom, jak ta funkce roste nebo klesá, jaký je její trend. Vím, že grafický význam derivace je tangens úhlu, který svírá tečna v daném bodě s osou x. Takže čím větší derivace, tím větší stoupání. Naopak, čím zápornější, tím víc ta funkce klesá. Co se týče zjišťování trendu, tedy derivace u funkce jedné proměnné, tak ta má oproti funkci více proměnných tu výhodu, že ta derivace je závislá pouze na jedné proměnné. Když si vemu třeba tady nějaký bod, tomu odpovídá nějaká epsilonová souřadnice a ta derivace předpis pouze závislý na x. Takže mám jasně danou informaci o tom, jak ta funkce tady stoupá nebo klesá, v našem případě stoupá. Vyjde mi jasné číslo, kterému odpovídá nějaký úhel, nějaká tečna. U funkce víceproměnných se tato situace trochu mění. Já celkem rád používám ty paraboloidy, protože oni vypadají jako kopce a na těch se to dá dobře ukázat. Představme si, že tohleto je hora a my se na ní nacházíme v nějaké poloze. Dejme tomu, že naše xová a epsilonová souřadnice bude takováto a to znamená, že na tom kopci se nacházíme někde zde. No, potíž je v tom, že já se na tom kopci můžu otáčet o 360 stupňů dokola a podle toho, kam se zrovna dívám, kterým směrem se dívám, tak se můžu rozejít tím nejprudším možným směrem vzhůru, nebo to můžu vzít na pohodu tak nějak jako oklikou, a nebo můžu jít po vrstenici, nebo naopak přímo klesat, otočit se a jít zpátky dolů. No a prvním krokem, který mi pomůže nějak analyzovat tu funkci, co se týče jejího trendu, tak je gradient. Gradient z funkce se značí takto a gradient je vektor, takže přidávám šipku. Zkusím to první jenom zadefinovat, pak se dostaneme k tomu, co ten gradient vlastně znamená. Gradient je vektor, který má dvě složky, po případě tři, pokud jsem u funkcí tři proměnných, ale protože proměnné to teď máme dvě, tak bude mít dvě složky. Ta první složka je parciální derivace podle x a druhá je parciální derivace té funkce f podle y. Sem tam se taky můžu setkat se zápisem tohodle formátu. Jo, parciální derivace podle x krát jednotkový vektor ve směru x, označuje se to jako i, plus parciální derivace funkce podle y krát jednotkový vektor ve směru y, tedy je. Tyhle ty dva zápisy jsou ekvivalentní. Význam gradientu je v tom, že on mi ukazuje směr největšího růstu. Vlastně ze všech těch možných směrů, kam se můžu v těch 360 stupních otáčet, tak on mi ukáže, kterým směrem se mám otočit, abych potom kopci stoupal tím nejprudším možným způsobem. Zkusíme si vypočítat gradient naší funkce f. Tak parciálně zderivovat tuhle funkci podle x, tak to nebude problém. 6 i y na druhou lomeno 4, když derivuju podle x, se chovají jako čísla, tím pádem zmizí. A když zderivuju minus x na druhou podle x, tak mi vyjde minus 2x děleno 4, bude minus x půl. Když zderivuju tu funkci podle y, tak mi vyjde minus y lomeno 2. No a teď, co jsem to vytvořil? Teď jsem vytvořil něco, čemu se říká vektorová funkce. My jsme totiž doteď počítali pouze se sklárními funkcemi nebo se sklárními poli. Skalární pole nebo skalární funkce je pole nebo funkce, která každé proměnné, takže v našem případě každému bodu v rovině x, y, přiřadí číselnou hodnotu. V našem případě to byla zetová souřadnice, když se podíváme na ten kopec. Měli jsme x a y souřadnici, to byla naše poloha, co se týče roviny x, y, a skalární funkce, tedy popsání toho kopce, nám přiřadilo výšku. Gradient oproti tomu vytváří vektorovou funkci, což je vlastně funkce, která každému bodu v rovině
V našem případě je to rovina, protože máme dvě proměny. Kdyby to byl prostor, no, tak tam už je to trošku komplikovanější. Tam by to byl nějaký to rozměrný vektor. Ale v našem případě každému bodu v rovině přiřazuje vektor, který popisuje nejprudší růst té skalární funkce. Abych ušetřil trochu času, tak už jsem si předpřipravil pár bodů. Jejich hodnoty jsem propral gradientem a určil jsem vektory, které ten gradient těm bodům přisuzuje. Já je teď zakreslím a celkem rychle uvidíme, jak ten gradient funguje a jaké informace nám dává. Ten první vektor si označím červeně. V bodě 1, 2, který by mohl být zhruba zde, má být vektor, který jde o jednu polovinu do záporného směru osy x a o jedničku do záporného směru osy y. Tak tenhle bude třeba fialový. V bodě minus 1, 3, tak to bude někde tady, to by mohl být ten bod. Tak máme jít o jednu polovinu do kladného směru osy x a o minus 3 poloviny do záporného směru osy y. Takže to by mohlo vypadat takto. Bod minus 2, minus 4. To bude zeleně, minus 2, to by mohlo být zde, 4. No, tak někde hodně hluboko. Tak máme jít o jedničku do kladného směru osy x a o dvojku do kladného směru osy y. Takže ten vektor by mohl vypadat takto. Ta 3 minus 5, tak to bude černě, to už se budu muset trochu sjet, takže 3 na ose x, to bude někde zde, a minus 5, no někde zde, takže ten bod by mohl být zde. A vektor, který mu je přiřazen, je 3 poloviny do záporného směru osy x a plus 5 polovin do kladného směru osy y. Takže ten vektor by mohl vypadat takto. No a poslední, ten si označím třeba žlutě v bodě minus 6, 0, tak to už bude někde tady. A máme jít o 3 do kladného směru osy x. Takže ten vektor by vypadal zhruba takto. No a teď se podívejme na srovnání, které uvidíme, když se podíváme na ten graf původní sklární funkce. To byl nějaký paraboloid. A říkal jsem, že gradient je vlastně operace, která mi řekne, jaký je směr největšího růstu. To dává trochu smysl. Vlastně, ať se postavím kamkoliv, tak protože ten paraboloid je symetrický, tak největší stoupání je vždy směrem na vrchol. Všechny tyto vektory míří do vrcholu toho paraboloidu. Což až tak překvapivé není, protože to jsem vlastně říkal. Ukáže mi směr, kterým se vydat, když chci růst nejprudčej. Co je ale ještě přidaná hodnota, tak vidím, že čím blíže jsem tomu vrcholu, tak tím kratší ten vektor je. A naopak, čím jsem od toho vrcholu dal, tím je délka toho vektoru větší. Takže gradient mi nedává jenom informaci o směru, ale jeho velikost mi taky říká něco o tom, jak prudce tam ta funkce stoupá. Což zase dává smysl. Když se podíváme na ten paraboloid, tak u vrcholu ty tečně, které bych tu přikládal, jsou skoro na plocho. A čím víc jdu od počátku souhrané soustavy dál, tak tím víc to stoupání je prudší. Proto tady to vektorové pole, které mi tu vzniklo, tak jeho vektory jsou delší a delší, čím více jdu od počátku souhrané soustavy. Poslední vlastnost gradientu, kterou bych rád zmínil, souvisí s něčím, čemu se říká ekvipotenciální plocha nebo ekvipotenciální křivka. Tady v našem případě budeme mluvit o ekvipotenciálních křivkách, protože to slovo ekvipotenciální, to je prostě množina bodů té funkce, která má stejnou funkční hodnotu. Takže u kopce je to třeba vrstevnice. Jo, to je prostě čára, kdy všechny body na ní mají stejnou výšku. Pokud by to byl třeba 3D prostor, tak pokud bych měl třeba místnost a v ní bych chtěl třeba, co by tam mohlo být, třeba teplota, tak body se stejnou teplotou by ležely na určitých plochách a to bychom už hovořili ne o ekvipotenciálních křivkách, ale plochách. Kdybych zakreslil ekvipotenciální křivky našeho paraboloidu
do roviny XY, tak by to vypadalo zhruba takhle. Jo, to se tak dá jako očekávat, když ten paraboloid je rotačně symetrický. No a můžeme se podívat třeba na tu červenou. Ta vlastnost, kterou chci zmínit, je to, že gradient je vždycky kolmý na ekvipotenciální křivku pomlčka plochu. Protože pokud stojím v tomto bodě a mám k dispozici jeden krok a chci ho využít tak, abych dosáhl co nejvyššího stoupání, tak kam půjdu? Když půjdu zde, tak to půjdu skoro po vrstevnici. Když se otáčím, tak tady klesám. Tady bych klesal maximálně. Tady jdu zase po vrstevnici. No a teď, kdybych ten jeden krok dal sem, tak je to taková pohodka, ale čím více jdu sem, až úplně kolmo, tak tady je ten směr nejprudšího stoupání a to je gradient. Což sem tam se objevuje v nějaké matematické teorii, takže jsem to chtěl změnit. Bylo, že gradient je vždycky kolmý na ekvipotenciální plochy a křivky. Takže co jsme se dneska naučili? Víme, že gradient je operace, respektive vektor, který ze skalárního pole vytvoří vektorové pole. Takové, že každý vektor mi určuje směr nejvyššího růstu v daném bodě. Vypočet toho gradientu je celkem jednoduchý. Je to vážně jenom mechanická operace, kdy prostě z parciálních derivací podle x a y dám dohromady vektor. Pokud chci znát hodnotu gradientu v nějakém konkrétním bodě, tak prostě do předpisu toho gradientu dosadím za x a y souřadnice bodu, který mě zajímá. Ukázali jsme si taky, že gradient mi dává informaci nejenom o směru nejvyššího růstu, ale i o jeho velikosti. A nakonec jsme si ukázali, že gradient je kolmý na ekvipotenciální plochy. No a v příštím videu se podíváme na to, jak prozkoumávat růst nebo klesání skalární funkce i v dalších jiných směrech, nejenom v tom směru maximálního klesání nebo růstu.